Povídá mi tuhle synek Mili, který slavnici, že má narozeniny. Říkám, synku, to je přece Jagr. Miluju ho, chtěl bych mu být švagr. A on na to, tato, nebuď hloupej, rovno nauč mě, jak mám hrát hokej. Budu domů nosit balík prachu, nikdy už se nebudeš bát krachu. Tu jsem vytáhl svoje staré šlajvky, obul se na nohy a měl fajfky. Rozjel jsem se rovnou na tu bránu, upadl jsem a rozbil jsem si tlamu. Ruka v řiti i na noze mám sadru, trpím a nadávám na kluka Jagru. Taku rasovinu nesmí můj kluk robit, to by se taky mohl někde dobit. Už prostě nechci synka v hokejovém triku, řekl jsem mu, ať jde dělat politiku. Tam jsou prachy, pohoda a klídek, nevadí mi, že smrdí to jak chlívek.